Honza Heizet nejen přesto, že neustále dělá skvělý reakce, hraje Fall Guys po nocích a nejde mu vaření, taky v poslední době taky dost začal hrát Counter-Strike 2 na streamu. Aspoň někdo teda, no. No a jelikož já jsem primárně CS2 kanál, tohle je ideální příležitost ohodnotit, jak Honzík hraje CS. A já jakožto největší profesionál a největší sigma na české scéně budu pravděpodobně vědět nejlíp, protože společně pravidelně neustále koukáme na veškeré profesionální turnaje. Tak jo, stál jsem si záznam z Heizetových streamů, kde hrál CS-ko. A jo, pojďme se na to podívat. Já doufám, že zvuk čau, je v pohodě. Čau, aspoň to je se cení. Já teda nevím, kolik má Heizet hodin, jo, v CS2, doufám, že aspoň ta 500 by tam mohla patnout, když hraje CS2 od Bety, já si pravděpodobně hrál i CSGO. Nehraje a Ancient ani Inferno, Anubis. Miráž nebo Dust. Jo, nejvíc klasický mapy, OK. Vertigo, Ancient, Anubis. Tak to jsou snad ty nejvíc v pozovkách nejnovější mapy, tak to je asi pro mě Honzík hodně OG hráč. OK, má tady první kolo. Tady málem mohl dostat svůj první kill. Jak vidíte, tak hraje premiér. Vyhrál už 3 zápasy, což teda na to, jak často teda hraje CSko, tak je docela málo upřímně na streamu. A vypadá to, že mu volá Voltíček klasicky. No nevadí. První kolo, kupuje vestu, což se jako co se má jako kupovat, že jo, v prvním kole za CTčka. Protože když vyběhnou na vás gloky, jako skupinka gloků, tak jste totálně mrtví, když nemáte vestu. Už je takhle neohroženě teda long. Crosshair prefire má hodně zajímavý. Nad tím by teda Honzík mohl popracovat, ale zatím jako není to nic strašného. Ví, kdy teda má sečaranou, už jako prostě základy asi bude vědět. No, skiny máme mimochodem taky hodně dobrý. Poslední bodíky za skiny tam musíme dát. Aspoň za něco zatím můžeme dát poslední bodíky. OK, movement a čekování. OK, tak dobrý, má ho, aspoň že ho takhle eliminoval. A to je to už, Honzo, no dobrý to je, jako uklikalo to, dobrý. Jako na to, jak to začíná, tak zatím jako v pohodě, jo? Týpci se ani na něj ani pomalu nekoukají, ale jako, dejme tomu. OK, odešel pro Voltíček, vrátil se a kupuje asi svoji nejoblíbenější zbroj P90. Koupil helmu, dobrý, pohoda, druhý kolo, jasný. Kdyby nekoupil helmu, tak by to byl velký disaster a pushuje mi. To je takzvaně klasická silver taktika, jako by podle mě to je to klasicky. OK, máme kontakt, máme prvního, druhý se rozhodl, že nebude střílet. Pojď ještě jedno. Ná, škoda, tyhle. Jako na to, že má jako tlaky to, že musí za kurýrem jako pro Voltíček, jako já si myslím, že v pohodě. Nakonec teda přišel s picoškou. A ještě stihl nakoupil z GO. Tady se mimochodem dá po updateu, takže tady by mohl vyskočit teoreticky na bednu. Rozhodl se zůstat na CTčku, frajeři už jsou na sajtu. Vyskočí nahoru nebo ne? Pá to asi ne. Tak pojď, 2v5 situace, vidí prvního. No, kolik no, se mu jako dobrý, dal? Jako mě by zajímalo, jakou má Honza, jaký má Honza DPI vůbec, nebo senzitivitu. To musí je strašný ranec, když jako on trošku hybne myší a takhle mu to hejbe vole po celý obrazovce. No nic. Chytil teda dobrý tým zrovna. No zase tak wholesome nejsou prostě jako, jsou jako ty frajici, co prostě po večerech hrajou CSko a vole přes den pracují. OK. Okay. Dobrý, chtěl jsem říct, že zrovna dobrou věc dělá, že šel na bez XM-kou, což jako by dává smysl, že kdyby rašovali, tak má free killy v podstatě. Mohlo by to jít lepší, znáš to. Protože jdeš příborem, že jako nechci jo, to straný no. Ruce, absolutně nenávidím špinavou klávesnici. No je to he's right though, he's right though. Masnou, to úplně nesnáším. Má pravdu chat, když hrajete, tak nežerte jídlo rukama. Kámo, on dostane direkt prostě granátem do obliče. Direkt dostal granát do direktu, no nic. Honzíku, ty vole, počkej, to si musíme dát znova, to si musíme dát znova. Tady to, tady forsly, jo, tady je ten tým, no nebudeme koukat na to, že ty tým, že je jediný Honza forsl. Granát hodil dobrý, ale asi není dobrý takhle white peekovat. Víš, jakože kdyby byl Honza jakoby zkušenější hráč, tak mu dá prefire, že jakože white peekne a vystřelí insta. OK, Honza využívá konečně tu novou funkci dustu, self boost na short. Co má za zbraň? P90, jak jinak, že jo? Dvě oblíbené zbraně Honzy. P90 a XM-ko. No pokus byl dobrý, no bylo dobré, jako asi nemusel píkat do 3 lidí na midu s 50. A zatím Honza jakoby hraje jak klasický gold, jo, dejme tomu, na poměry CSGO hraje jak gold, jo. Nevím, jak je to teď CS2 totiž, takže. A tady počkat, tady jsme jedna ve dva situace, vzal normální zbraň pro chlapy, tyjo, teď šilný vám tak mu poslal teďko na ten short. Jedna ve dva situace, Honza ty vole, se snažil najít vipo, ale fakt to mi řekněte, jakou má senzitivitu. Podívejte se,
chat. Hážete, jestli koukáš na tohle video, tak si instantně kámo změň senzitivitu, protože to je strašný, to je tak 4 DPI a ne, 4 senzitivity a 4000 DPI, protože kamaráde, to ty vole, strašně to flikuje, jakoby. Koukej na to, jak to. No jako, málem ho měl. Pomalý reaction time, už mám na to věk. Viděli jste chat, že reaction time je nejlepší zhruba v 21 letech a mě už teďka bude 23 za 3 dny, takže... Vyhovorku musí mám najít. Mám na to výmluvu, prostě ano, mám už na to přesně, věk. Ne, ale jako reálně, není to ani tolik o tom reaction timeu, spíš jako kdyby měl tu senzitivitu jinou a věděl by tak nějak jako kam si má předměřovat, tak si myslím, že by ho zabil on a ne týpek jako enemy. OK, 50 klasicky. Obrovský. Jedeme. Kořistil si ho a jde si dál. Nevím ostatní, ale já jo. Pejda. Nebudu riskovat, okay, že se teďka probere, debil. Přesně tak. A zahrál to týmově, nechtěl to riskovat. Potřebuji kill, nebudu riskovat. Potřebuje kola hlavně, potřebuje kola. 3-5 není moc jako ideální. Ale máme tady kola s VIPem, schválně jak to on zahraje. Víte, koukali jsme na to, jak hrál s P90, koukali jsme na to, jak hrál s Brokovnicí. OK. Dobře, to není úplně... ten nejlepší movement a aim. Já vám říkám, že kdyby si Honza dal menší senzitivitu a menší DPI, tak by ho, tak si myslím, že, jako, že by ho jako v pohodě zabil. Jistota by to byla Honza. Prostě to je tím, že tady to jsou málo tykový servery. Přesně tak. Jo, to má to pravdu, ale není to tím. 64, že jo? No, 64, no. Now the tip rate no longer matters for moving and shooting, so what you see is what you get. Píko, já nebudu teda, ale... Abych to píko. Ale tak drží v pohodě, jsem to. OK, už teď jedno dobrý. OK, tak kamaráde, to je seba hlava, tak já jsem Pablo Escobar. A vidí... Další smrt. Reaction má náhodou dobrý. Reaction má náhodou dobrý. A zase hraješ auto. Teď konek zabije týpka, tak náhodou reaction má dobrý. To na chvilku normálně vypadalo, jak kdyby měl volet. Sledujte, jo? Vidíte, to vystřel náhodou. Jen tak, jako aby se neřekl, vystřel asi omylem. Mu to ujel ten prst asi. Zase... Jako zatím so far, to co vidím, tak si myslím, že docela v pohodě. OK, tak. No tak asi jako beru zpátky, jako, no. Ty vole, Honzo, to mě kámo bolelo teďko. Poprvé vzal nějakou skill zbraň, byla to 50ka, nixemka, takhle to vypadalo. Jako je vidět, že Honzo to asi hraje to CSko, jo, asi ví jako která bije. Chce ten movement a aim jako všelijaký. Hare, SMGčka, no máš Honzo, dobrá práce. Jako ví, co se tak nějak děje v CSku. Aim a moment je vedlejší metodika. A na to, že jako má u toho jídlo, tak si myslím, že docela v pohodě. Sice prohrá 12-7, ale hele, je to frager 15-18, já si myslím, že to není tak strašně na první hru. Navíc jako u toho měl jídlo a když u toho máte jídlo, tak většinou hrajete hůř, protože se nezustředíte. Rozehřívačka dobrá. Dobrá songa, dobrý soundtrack tam má mimochodem. Mimochodem, kdo teda neví původ toho z té písničky, tak jsem to dělal video. To je taková jakoby reklamička, takhle vsuvka do videa. Kdo neví teda, co to je za songu, tak si můžete pojít na tohle z toho video. Chat, kam je nejlepší tady chodit? Já jsem nehrál Inferno, už hrozně dlouho jsem nehrál Inferno. Bana. Když třeba se hraje nějaký turnaj a... Raši a party, ne, to nedopadá. Je viditelně silnější tým hraje proti slabšímu, tak většinou teda rašou mid a banán, aby... To jsou jakoby ty dvě nejdůležitější pozice jako na Inferno, dejme tomu, jo. Chodíte si Molotov na lover mate a rašujete mate, ale tady to nedělejte, když tak mimochodem, jo, to jenom jako když máte fakt ego a jste, a víte, že jste vyloženě fakt dobrý jako hráči. Koupil si vestu zase, to je dobře. Piko je teda všelijak, ale dobrou mu poslal náhodou. Ještě jednoho? Pojď. Škoda. Ten moment, kdyby měl lepší, tak by mu týpek takhle neposlal ten prefire. Druhý kolo, XMK klasicky a Helma Skeller. No to prostě je Honzová klasika. Tentokrát teda se rozhodl nej na B. Ruky smoke je mi, to je taková klasika na Infernu, taky tak chcete pušnout upy. No a pojď, ukaž, co je v tobě, Honzo, pojď na to. Okej, okay, nikdo nikde. No teďko momentálně má dobrou pozici, teďko neko... Ty vole. Slyší týpka pod sebou? Jo. OK. Co? Dobrý, tak enemy... Tomhle úplně pofarmit, no Honza. To je ten CSGO slang pofarmí. Ale jako so far... Byla to zábava, fakt, doporučuji. Já jsem není tak strašný, kdyby si ale reálně Honza změnil senzitivitu třeba dvakrát míň, jako nosil si dvakrát menší senzitivitu, tak jako reálně hraje dvakrát tak líp, jako bez srandy tady. A jako vzal si normální zbraň konečně, jo? Auk není zase tak strašný. Má info. Píko je... všelijak, míří na nohy teda. Budou ty anální, co? Ok, chat má hodně zajímavý. Ok, jako takhle asi to dehodit ten long, ale zase stojí na
pozici, která se jako dost často prefireuje. To si děláš, tohle byla unlucky, no. Tohle ani nevím, jak nebyl kill, to be honest. Frera to dingo hlavu, asi předzeď mu to nějak jako střelil, nebo zaběhu, kdo ví. Jaký má highset inventář? Ty vole, jako operace Hydra, tak jako to je docela OG, ne? Operace Wildfire taky, operace Hydra, já náhodou jako highset je hodně velký OG. Ten musí mít už tak 1000 hodin na té hře. Butterfly nůž, rukavičky krásný. Taky máme další kolo, co jinýho než P90, koukujeme mid, vytahujeme nůž a rushujeme opy. Jo. Jako na to, že v prvním kole chtěl hrát na B, tak si to hodně rychle rozmyslel. Jako kdyby enemy byly lepší, tak už tady jsou ve dvou, ve třech. Ok, někdo někde, to... Ty vole. Ok, dostal kontakt a prostě se rozhodl se rozběhnout. První. Druhý? OK, jako to je huge, jo, to je huge, ale normálně, když hrajete proti lepším typům, tak to je to se vám asi jen tak nestane, když vás takhle spotnou na second mid. Má nahráno taky pár hodin. Nevím odkaz střílí. Z midu na levo, střílel z midu na levo. Jako jsou tady takový zajímavý situace, jsou tady zajímavý situace rozhodně. Ale jak říkám, senzitivita, prostě změň si senzitivitu hajzete a reálně to poje dvakrát takhle. Chtěl by to dát Honzovi nějaký coaching, co je na to chat? Nikdo by mu měl dát že coaching. Ne, že si do ní jako P90, to je sobou relativně v jako pohodě. Se... Jako upřímně, P90 mi v CSGO se přijde mnohonásobně lepší, než byla v CSGOčku. Nevím teda proč, nevím, jestli jsem to jenom já. Ale dává to tady větší smysl než v CSGO, kde by hrál. Chápeš. Ok, další kolo, 6-3, klasicky si... pušujeme apartmány. Základ úspěchu chat, kdo by nevěděl teda v CSGO, tak musíte obměňovat taktiku. Tady tohle jako AD P90. Jako takhle, pořád jako, to vypadá strašně, ale já si myslím, že to není úplně nejhorší. Jakože už mám prostě vypnout stream. Kupuje zase helmu, ne, Deagle kupuje. OK, koukneme se, co předvede s Deaglem v prvním kole, schválně. Jako na to, jak to vypadalo ten gameplay, tak jako... Deagle, já jsem úplně debil. No, to možná, že seš, ale... Takhle, ono jako to nemusí být strašný, jo. Já jsem už několikrát viděl jako lidi s Deaglem v prvním kole, jak vidíte, tak to může být docela silný. A tady nevím teda, proč si Honzo... Deagle by ho hned vyměnil, no. No, to jsi nemusel dělat, no. Když už si ho měl, Deagle je silnější zbraň než USP. Když jsi vzal USP, protože USP je nejlepší pistole, co je ve hře. No, zase bych kusy klidnil s takovýma názorama, ale tak názor taky názor. Ten je klasický apartmány s 50, ale kdyby hrál proti Honzovi jako normální člověk, který na tu hru přemýšlí, tak už by si moc nezahrál a místo 12 kg by mohl mít tak 2 kg. Může mi někdo říct ještě něco? Ups, týpek si ho trošičku splet. Teda po každý skoro kupuje brokovnici nebo 50. Nikdy jsem ho neviděl skoro žádný eko dělat. Vždycky kupoval do nuly. To je to, když bych se podíval takhle na ten gameplay, odstranil bych hajzetovou webku, tak si přijdu, jak kdybych koukal na gameplay člověk, který hraje na ovladač. Jako upřímně, takový lehybání zleva doprava, jako. Asi je to pochopitelný, jo, hajzet není úplně... OK, máme prvního. Rehard CS, co si budem, ale... Druhá hra, první výhra. KD1, 33 headshot rating, teda procento. Jako v pohodě, na to, jaký má Honza tilt, tak jako si myslím, že v pohodě. Docela je zdemolovali. Co mu je? OK, zajímavý. Hajde teda pravidelně hraje CS u sebe na streamu. Já si myslím, že mu můžeme dát solidně 3 hvězdy z 5, jo, za to, jaký má skill, za to, jak tomu rozumí, jako jo, není to nejlepší, ale aspoň tak nějak jako ví ty mapy, jo, aspoň rozumí, kam má chodit. Já si myslím, že by to mohlo být 100x horší. Stačí si změnit teda hajze, teď doporučuji ti si změnit teda senzitivitu, aspoň 2x tak menší, protože jako fakt ti to pomůže, nebude to vypadat, že fakt hraješ na volantu nebo jak něco. Určitě mi napište svůj názor na to, jak hraje hajze CS, jako jsou tam fakt jako určitý momenty a chvíle, který by mohl zahrát líp, ale není to nic strašného podle mýho. Tak já doufám, že se vám videjko líbilo. Určitě klikněte na tohle video, pokud chcete vědět, v čem má teď momentálně nejlepší hráč Counter-Strike problém, a uvidíme se u dalšího videa.